Čau, já jsem Hones, dneska vás provedu nastavením Counter-Strikeu, aby se ta hra hrála o něco líp, abyste viděli, slyšeli a prostě dávali ty hlavy, který každý chce dávat v té hře. Doufám, že se vám video bude líbit a užijte si video. První, než vlastně zapnete Counter-Strike, nebo se spustíte Counter-Strike, tak byste si měli nastavit Launch Options. Jo? Launch Options najdete vlastně na Steamu, když budete do knihovny, najdete si tu svoji hru Counter-Strike, dáte vlastnosti a možnosti spuštění. Já jsem si tady připravil už nějaký Launch Options, který používám já. Jo, a jednoduše do toho začnete psat. Jo, minus novit. Novit vám dělá, že jakmile zapínáte hru a máte v té hře ze začátku takovýto intro, Counter-Strike, blablabla, tak vlastně tohle intro vlastně přeskočí a rovnou se dostanete do lobby té hry, do té hlavní nabídky té hry. Jo, takže tohle je docela užitečná věc. Pak má minus high, to je vlastně, že ta hra pojede na plný výkon vašeho počítače, jo, takže by neměly být až takový velký FPS dropy, než když to tam nemáte, že ta hra poběží tak, jak má. Pak používám minus konzole, to není zase tak potřebný příkaz, ale já ho používám z důvodu, že jakmile zapnu hru, tak se mi hned otevře konzole a můžu si tam napsat hnedka třeba volume 0, jo, hnedka volume 5 třeba, jo, to je jedno. Prostě rychlé otevření konzole při startu hry není potřeba, pokud nevyužíváte konzoli, nepotřebujete to tam mít. Minus tick rate. Tick rate je dobrý, když si nastavíte na 128, protože většina her se odehrává na serverech nastavený právě pro tick rate 128, kromě matchmakingu. Matchmaking má nastavený tick rate 64. Ale tick rate 128 je dobrý, když ho tam máte, tak se vám vlastně, když půjdete hnedka po startu hry, třeba na offline server, tak budete mít nastavený 128 tick rate. Ta hra vlastně potom hituje líp, jo, ty hitboxy prostě jsou lepší, pohybují se víc smooth, víc plynulej a prostě se na 128 tick rateu hraje mnohem líp než na 64 tick rateu, jo. Tyhle 128 tick rate má třeba například Faceit, má ho SA Pugy, my když trénujeme, tak hrajeme na 128. Jo, většina těch her se odehrává na 128, kromě teda matchmakingu, kde Valve udělal, že tam se hraje na 64. Bohužel nevím, jestli se dočkáme někdy 128 tikových těch matchmakingů, ale uvidíme. Další, docela užitečný příkaz je No Joy. To vám vypne veškerou konfiguraci podporu joysticku v té hře, jo, takže nepojede vám joystick, když budete mít třeba zapojený, já nevím, jestli máte někdo joystick zapojený v počítači, tak vám prostě nebude reagovat ta hra na joystick. Minus frag je, že si nastavíte svoji frekvenci, obnovovací frekvenci vašeho monitoru, jo, to jsou herce. Já mám 240 nastavených, protože používám 240 Hz monitor. Vy třeba budete používat 144 Hz monitor, tak nemůžete nastavit 240, protože ten váš monitor to nemá, těch 240, takže si tam nastavíte třeba 144, jo, nebo 60. Nebo pokud máte 144 Hz monitor, tak si tam můžete nastavit 120 Hz. Když máte 240 Hz, tak si můžete nastavit, nevím, 200, ale není to potřeba, prostě 240 Hz, 144, 60. Podle toho, jak máte obnovovací frekvenci na monitoru. Tak. A poslední, co používám já, je tady ten příkaz Allow Third Party Software. Je to z důvodu toho, že Valve nebo Counter-Strike udělal to, že nepodporuje nově vlastně programy třetích stran, jo. To je například kdybych chtěl natáčet přes NVIDIA, tak mě to nepodporuje, nebude mě to podporovat ta hra, pokud bych tam nedal tady ten příkaz. Nebo kdybych chtěl streamovat hru, tak mě to nepůjde, musím tam mít tenhle příkaz, jo. Prostě těch třetích stran, ty programy by nejeli, pokud by tam nebudete mít tenhle příkaz, jo. Takže veškerý natáčení té hry a takové věci prostě by nejeli. Tak, jsme ve hře. Žádný intro tam nebylo, jo, kvůli tomu novit. A hnedka mi tady vyskočila konzole kvůli tomu minus konzole. Jo, tady si můžu nastavit hnedka volume třeba 0. Jo, neuslyším nic, jo, nechám tam volume 0,3. První, co já dělám,
než si zapnu, vlastně jak zapnu CSko hned, je, že vám extrémně začne řovat hudba, ale extrém. Takže první co udělám, nastavení zvuk, hudba, vypínám hlasitost v hlavní nabídce. Jo, ta hudba je prostě nepodstatná v té hře. Všechny tady ty hlasitosti, blbosti mám na nule, kromě hlasitost upozornění na konce kola. Jo, na konec kola. To je to, že když se blíží kolo k posledním 10 vteřinám toho kola, tak vám začne hrát hudba, která vás na to upozorní, že je posledních 10 vteřin. Jo, tohle se dá využít například, když jste CTčko a jdete defuzovat bombu, jo, a nemáte defuz kity. Pokud styknete bombu, nebo začnete defuzovat bombu po zaznění té hudby, co začala, tak to nestíháte. Pokud začnete defuzovat bombu předtím, než ta hudba začala hrát, tak víte, že stíháte defuznou bombu, jo, protože ten 10 vteřinový defuz, hudba začne hrát na posledních 10 vteřinách kola, jo, takže podle tohle se můžete orientovat, můžete po případě vyhrát to kolo tím, že to víte, že to stíháte, nebo můžete posejvovat třeba AVP do dalšího kola. Dále mám nastavený jenom hlasitost speciální skladeb, to je to, že když někdo dostane MVPčko, tak mu pojede ten jeho musicy, co má nastavený, to tam mám jenom tak, že se mi to líbí, není to potřeba. Jo, žádná z těchto hlasitostí není potřeba, kromě toho konec kola, to používá každý, a kdo ne, tak by si to měl zapnout. Jo, protože hlasitost na hlavní nabídce není potřeba, na začátku kola, na konci kola, bomby, akorát to překáží, když váš teammate chce něco zakolovat na začátku kola, neslyšíte ho. Jo, nemusíte ho slyšet. Při posmrtné kameře tohle radím vypnout, protože to dostáváte takový i-rapy, když vás někdo zabije. Hlasitost speciální skladeb, to jsem říkal, to MVPčko, a tohle Danger Zone, to nemusíte mi zapnutý. Je to na vás, jo, jak si to dáte, ale já doporučuji 10 tady hlasitost na konec kola. A speciální skladeb mám jenom, protože se mi to líbí, ty MVPčka. Mám to ale na minimum, aby mě to zase nepřeřvávalo to, když na mě někdo mluví. Celkovou hlasitost, to je na vás, jak si dáte hru, jak chcete, abyste tu hru slyšeli, jestli si to dáte na 5%, na 10, na 20, já používám na 50%, jo, na 50% já hraju, je to o zvyku. Tady ty další dvě hlasitosti mám na 10%, protože to taky nepotřebujete. Tady si nastavíte svůj konfiguraci zvuku, jo, stereo sluchátka, když máte sluchátka, tak si dáte stereo sluchátka, svůj mikrofon, nebo teda svůj mikrofon, svoje sluchátka, jo, ten device, takže sluchátko s mikrofonem, jo, HyperX. Radím vypnout tady to 3D, ten 3D zvuk, to pokročilé prostorové zpracování zvuku, protože někdy tady to 3D dokáže tak zkreslit váš pohyb vlastně vašeho buď spoluhráče nebo enemy protihráče a může se vám to zkreslit a nebudete vlastně vědět odkud jde, kde dupe, odkud střílí. Já to radím vypnout. Někteří hráči asi na to jsou zvyknutí už, já ne, takže to mám vypnuto. A tohle už si nastavíte podle sebe. Hlasitost konverzace ještě teda můžeme dát na těch 20, když už někdo mluví ve hře, tak ať ho slyšíte. Tohle bylo asi ke zvuku, jo, to je hnedka první věc, co já si zapínám a zapínám a nastavuju. Ze zvuku se teda posuneme dál a je to teda na obraz. A doporučuji si teda v obrazu režim zobrazení dát do celé obrazovky, tedy na full screen, jo, a dát použít změny. Tak když teda máme tu hru na celou obrazovku na full screen, tak si můžeme nastavit poměr stran. Jo, nejvíc se hraje 4:3, každý druhý hráč tohle hraje, zeptáte se, o co hraju, 4:3, každý skoro druhý. Pak se hraje 16:9, to se nehraje zas tak často, a nakonec se hraje 16:10, co se nehraje skoro vůbec. Jo, takže když si dáme 4:3 a většina hráčů hraje 1280 na 960. To se stane vlastně, když si nastavíte 4:3 a 1280 na 960, stane se to, že ta hra se roztáhne, dost se roztáhne, zmenší se vám sice úhel viditelnosti, ale budete mít postavičky víc roztažený,
měli by se potom víc jako líp trefovat. Ta hra je o něco rychlejší. A vlastně tady tohle používá každý profi hráč, skoro každý profi hráč tohle nastavení. Jasně někteří hrajou 16:9, 16:10. Nehraje se to tolik, budeme mluvit o 4:3. Udělá to, že tu hru budete mít trochu víc rozmazanou než na Full HD, ale budete mít zase o něco víc FPSek, což je teda jako za mě mnohem lepší. Jo, můžete mít jako víc rozmazaný, můžete třeba rychlejš vidět po smoukách. Jo, ta hra nebude tak kvalitní jak na 16:9, ale zase to má své výhody, nevýhody. Jo, dřív se hrálo teda na 1024, hodně hráčů, jako většina hráčů na 1024, ale jak přišly 240 Hz monitory, tak ten monitor je ještě o jeden palec větší než těch 144. Jo, proto to tady na těch monitorech už vypadá strašně rozmazaně, tady to 1024, tak lidi buď přestoupili na 1280, anebo Niko, co začal používat 1152, což je taková zlatá střední cesta mezi 1024 a 1280. Lidem, kterým se nelíbí, že ta hra je až moc ostrá, a lidem, kterým se nelíbilo, že ta hra je až moc ošklivá, jo, že ta je rozpixelovaná, tak používají tady tu střední, tady ten střední rozlišení 1152. Já používám momentálně 5:4, což je 1280 na 1024. Jo, takže když já dám použít změny. Takže to já používám teda 5:4, je to teda poměr stran 4:3 a je to poslední možný nastavení, co jde. A to se vám dá jako 5:4, jo, to, že tady je napsané 4:3 neznamená to, že tohle není 5:4, tohle je 5:4. Ta hra se stane taková ještě víc roztáhnutá a mně se na tom hraje líp, dávám na tom bomby, jo. Hrál jsem všechny nastavení. Ze začátku jsem hrál CS jako úplná lama, tak jsem hrál 16:9, protože jsem se tady o tohle nestaral, o to nastavení, pak jsem přešel na 4:3. Nedávno jsem hrál 16:10, to jste mohli vidět na MČR, kde jsem dával jako bomby, jo. Jsem hrál 16:10 a teď jsem se vrátil zpátky na 4:3, no 5:4. Jo, takže tohle používá většina hráčů, jo. Kdybych jako dal příklad, tak 4:3 používá třeba Simple, používá tady to 1280 na 960, jo. Simple používá tohle rozlišení. Niko používá tady to 1152. Určitě někteří hráči používají pořád 1024, protože si nedokážou zvyknout na to, že ta hra je víc ostrá, nebo se jim hraje prostě na tom líp. A taky není žádná soukromá věc to, že si hráči často mění rozlišení a mění si ho právě, že buď na 4:3, 5:4, 16:9, podle toho, jak chtějí, jak se cítí, jo. Nebo si myslí, že jim to nejde, tak si změní rozlišení. Je to dost obvyklá věc, že si hráči mění nastavení. Rozlišení zrovna. Já se většinou vždycky vracím zpátky tady na 1280, nebo vrátil jsem se dřív na starý monitoru na těch 1024, protože jsem na tom hrál vždycky nejlíp. A momentálně hraju teda nejvíc na 1280 na 960. Momentálně pár dní hraju na tom 5:4 a zatím se mi to líbí nejvíc to rozlišení, co teďka hraju. Když už teda máme nastavenou hru, obrazovku, tak máme tady ještě úsporný režim pro notebooky, mám to vypnutý, protože mám stolní počítač, není to potřeba. A potom si můžete nastavit jas hry, podle toho jak chcete, jestli tu hru chcete mít světlou, tak si dáte na max, nějaká střední cesta je 110, tmavá 80, takže já si tam dám třeba, dám si tam 110, nechám tam 110. Režim barev, počítačový monitor. A tady je pozadí hlavní nabídky, to už je jenom grafika, co budete mít v pozadí, tak si tam dáme, já nevím, třeba něco světlýho, třeba ten nuke. Jo, to si můžete dát. Tady, a potom se dostáváme do toho obrazu pokročilé. Já jsem dřív hrával, že jsem měl kvalita stínu na nízkou, na velmi nízkou. Vím, že stačí buď nízká, anebo střední, protože stejně daleko takhle nedohlídnete a takže já používám střední nebo nízkou, teď si nejsem jistý, myslím, že nízkou a to vám ukazuje, že
třeba na dálku, když někdo píkuje z nějakého rohu nebo někde, tak vidíte stín jeho, jo. Kdybyste byli dál od něj, tak ho třeba nevidíte, kdybyste měli velmi nízkou, tak nevidíte, že třeba ten protihráč stojí nad váma, tak nevidíte stín, který by měl být na zemi. Ale když si dáte nízkou nebo střední, tak byste ten stín vždycky měli vidět na jakoukoliv vzdálenost té mapy. Ta hra není tak na takovou dálku, abyste ten stín neviděli. Pak, kvalita moder textur dávám na nízkou, není to potřeba. Je to vlastně úplně k ničemu, akorát to bere FPSka. Vypnu to streamování textur, není to potřeba, zase to bere FPSka. Kvalita efektu mám taky na nízkou, protože to bere zbytečně FPSka a navíc teďka je to úplně zbytečný a nebudete tam mít na té mapě nějaký dráty nebo no, nějaký dřeva, který tam ani nemají co dělat na té mapě. Bude ta hra vypadat hůř, ale hratelnost bude mnohem lepší. FPSka budou nahoře, nebudou takový dropy FPSek, takže se vám bude hrát mnohem líp. Kvalita shaderů na nízkou. Valve udělalo to, že do hry ty shadery vidí každý teďka, takže ty shadery můžete mít na nízkou a uvidíte ty shadery stejně krásně, ty skiny uvidíte stejně krásně, kdybyste si dali na velmi vysoká. Jako nebude to asi úplně to samý, ale bude to hodně podobný, jo. Předtím to bylo tak, že ty shadery byly vypnutý, takhle jste to měli na nízkou. A třeba když dám příklad, tak u nějakého nože Tiger Tooth a měli jste to na nízký, tak jste neviděli jste ten nůž, že je zlatý, ale viděli jste, že je takovej, že to má žlutý a teďka už vidíte, že je zlatý. Jo, takže už je to úplně jedno, jestli to budete mít na vysoký, na nízký. Navýšení kontrastu postav, to doporučuji zapnout. Na dálku uvidíte vlastně takovou, tu postavu uvidíte na dálku takový, no prostě vám bude svítit jakoby, jo, budete mít takový černý obrys okolo ní. A třeba když budete na A-siteu, na Dust 2 a protihráč bude v pitu a bude píkovat, tak ho uvidíte, protože on bude svítit jakoby na vás, je to uvidíte, takže to doporučuji zapnout. Jo, vidíte tady, jak to píše, zvyšuje nebo zlepšuje viditelnost hráčských postav, jo, takže to doporučuji mít zapnutý. Více jádrové renderování zapnutý, zvyšuje to FPSka a umožňuje to tady, jak je napsaný, více jader tvého procesoru. Pak hraju na režim vyhlazování, mám 8x. Jo, 8x, mám vypnuto, FXAA. Tady mám to nejmenší. Bohužel já nevím, co to dělá, ale jak to zlepšuje tu kvalitu té hry, takže já to používám takhle, mám to myslím od Simpla. Jo, 8x. Vypnuto, není nižší a tady všechno vypnuto. Všechno tady mám vypnutý. Tohle jsou nějaké nové věci, které já jsem nepoužíval, které byly přidány, nepoužívám to. Bere to zbytečně výkon vašeho počítače při té hře. A není to potřeba. Jo, takže jediné je stíny. Potom mít zapnutý navýšení kontrastu postav a vícejádrové renderování. To jsou 3 takové základní věci, které byste měli mít zapnutý. Ostatní, když budete mít zapnutý, bude to snižovat váš výkon počítače. Ten počítač pojede vlastně mnohem to bude hůř zvládat, pokud teda nemáte nějakou nabušenou mašinu, kterou vám je úplně jedno, na jakou kvalitu hrajete. Ale nebudou u toho takový FPS dropy, FPSka budou stálý, bude se vám hrát dobře. Takový, který já hraju nastavení tohle, mně se osobně líbí, ta hra se mi líbí tak, jak je nastavená, takže to používám takhle. Zase dáme použít změny. Tak a jsme u konce. V tomhle videu jsme si ukázali, jak nastavit zvuky, video settings ve hře a v příštím videu si ukážeme, jak nastavit nějaký bindy, hru samostatnou, nějaký mechaniky a aby se v té hře vám hrálo o něco líp a bylo vám to pohodlnější. Děkuji, že jste sledovali tohle video, budu se na vás těšit do dalšího, dejte like, odběr, napište nějaký komentář a uvidíme se v dalším videu. Čau.